Koho lze považovat za barbary nebo migranty? Dost těžká otázka. Možná, že nikoho a možná všechny. Ukažme si to třeba na příkladu Britských ostrovů. Nejprve sem z historických etnik migrovali Keltové, ti pak byli ovládnuti Římany. Od 3. století na území Británie migrovali Anglové, Sasové a Jutové. Obyvatelům římské Británie se zdáli být opravdu strašnými a krutými barbary. Zachoval se nám dopis, ve kterém si domácí obyvatelé stěžují, že barbaři je zahánějí do moře, moře je žene nazpět k barbarům a nemají na vybranou než mezi těmito dvěma druhy smrti. Anglové a Sasové však velmi brzo vytvořili na území Británie svá království, ve kterých žili společně s původními Kelty. Zhruba za 300 let začali do Británie pronikat noví migranti, vikingové, a představitelé těch původních migrantů, Anglosasů, říkali ústy Alcuina z Yorku. Je tomu už skoro 350 let, co my a naši předkové obýváme tuto krásnou vlast a nikdy se ještě taková hrůza v Británii neobjevila. A jaký byl výsledek? Úspěšná, kulturní, jednotná, anglosasko-normandská společnost. A jaké byly dopady velkého stěhování národů? V 5. a 6. století se na území říše západořímské vytvořily takzvané barbarské germánské státy. Podařilo se jim úspěšně překonat krizi pozdně antické společnosti tím, že dokázali přejmout jak doposud životaschopné prvky z pozdní antiky, tak také z vlastního pokrokového vývoje. Některé z těchto států můžeme označit za přímé pokračování pozdní antiky. Třeba takový ostrogotský stát krále Teodoricha Velikého, který byl neobyčejně pyšný na to, že dovede vládnout římským způsobem a hrdě nosil příjmení Flavius, kterým dával najevo, že je vlastně římský občan. Velice podobně tomu bylo i ve státě Visigotů nebo Burgundů. Langobardi byli tvůrci první malé renesance mezi antikou a středověkem. A v dalším barbarském státě, franském, se zrodila renesance karolínská. Někdo by se možná zeptal, ale co takoví vandalové, o nichž současník Viktor z Wittin napsal, že byli nepřáteli všeho římského. Jejich děti chodili do společných škol s dětmi Římanů, učili se rétoriku na tématech z římské mytologie, dobře znali římskou historii, literaturu, ba dokonce koketovali i s filozofií. Na území barbarských států vznikly latinsky psané zákoníky a došlo tu k první recepci římského práva v dějinách. Administrativa při královských dvorech byla vedena písemně a latinsky. Dobře se tady žilo osobnostem, kteří vytvářeli kompendia antické vzdělanosti, která pak takto mohla být předána středověku. Byl to například Cassiodorus Senator nebo Isidor ze Sevilly. A barbaři nebyli konec konců jenom příjemci římské kultury. Někteří z nich ji také pomáhali tvořit. To byl třeba Merobaudes, který žil v několikáté generaci na území Římské říše a původem byl Frank. Stal se jedním z nejvýznamnějších pozdně antických básníků, jehož díla se dochovala až do naší doby.